Takže ahoj lidi, já vás tu u mého dalšího videa a dneska je to video ze hry Cech and Fidget. Jsme na světě 23, jsme level 37. Aha. Jinak budu točit i priváty. Budu samozřejmě točit i priváty. Takže se těšte, už si vybral jeden pivot, za který budu hrát. Jinak jestli se musíte připojit, tak jsme v cechu, kde je SamFly, jak kdyby vedoucí toho cechu, velitel toho cechu, až tady je jedna poslala SamFly. Je to vlastně SamFly originální YouTube channel a když tady ho teďka máme, tak vám můžu dobře se vydá i jeho YouTube channel. No, já vlastně nemám hobby. OK, tak si dáme jednu z těch. Ježiš. Pevnost. Asi nemám hotový ani jedno. Ještě to stočí. No. Žádný dobrý. Skladiště je zaplněné, já vím. Ale já to mám na maximum. A konečně. Myslíš si... Aha, já jsem ještě malé lavu. Škoda. Hej, teďka mám nápady, já se teďka najdu ještě na jeden. Já si najedu na... ještě jednu tu. A samozřejmě, že to stopnu a jak to budu mít, tak se ozvu, čau. Tak jo, našel jsem tady další, kde je taky SamFly. Pak je ten můj kámoš The Master. Samozřejmě SamFly je 101, ten The Master je 321, já jsem 326. Je to taky asi na světě 23, pardon, 23. Full epic. Teď jsem ho našel, já popravdě o něm ani nevím, takže zkusíme ho porazit, počkejte kolikátku, já už mám 700 něco, ty. A jo, v který první mi epiky. Já počkejte, to je privát. Já přepíšu to. Já to dám tady zvětším a přepíšu adresu 32 přesně. Tak je to na tom. Protože je to privát, takže se omlouvám. Taky se samozřejmě můžete připojit. Privát bude v popise videa. SamFly kanál bude taky v popise videa. Takže náš cech. Jaká to je pozice asi? Nebo 110. A teďka mi přednedávnem vypsal týpek. Pojďte pozvání do cechu přistoupit. Vidíte? Já teďka jmenuji Mastera toho na vůdce. Sebe vyloučím. Půjdu do pošty.
Nebo do pošta přistoupit. A jsme tam. Jsme tam. To ten cech je pozice 3. Já mám cechu, který je pozice 3, jo? OK, no. Je cech. Že tady mi psal, jestli nechceme všichni do cechu. Mám tady kámoška. Já už jsem samozřejmě přistoupil. A jak vidím, je to 17 členů. 28 členů. Úrovně tady 190 až 285. Samozřejmě nejsem aspoň největší level. A to nemá typ hrozně dlouhý jméno, ale má náhodou dobrý. Ten parchant nikdy nechce zhebnout, já to nechám. Teď by to chtělo najít černý drágan, protože jo, máme ho. Že ten je vždycky nejlepší na ty. Nejdřív si kouknu na mou zbraň. Tak já se dám do tohohle. A ne, 400 něco. Počet stran, taky 28, ne, to tady míň. Počet to jsme my, takže 28 členů. Ty vole. OK, no takže já jdu zase hledat. No, máme to. Tak. Ježiši, já musím to zbrojírny. Jo, prdá. Tak, to dám. Občas ten server spadne, takže se když nedívte. Jak ono to nesmíme zjemnout. Zkus počkáme takhle. Hej, ono, to čaroděj dá na 2 rany. Jdu tak na 2 na 3. No. Škoda. Já se dám spadu. Tak, 307. Může se na něm. To jsem týpek. Viděl jsi mu to ještě jednou? Tak ten jeho ksich je úplně brutální. Já mu schválně označím. To ten ksich je úplně brutální, jako. Tak já už se to dělej. Cover. Kamen. Sorry. On prostě nezhebne. On prostě nezhebne, hej. Skutečně si, ale tak
Ten už je připravený, aktivní v 7:40. Ten tady byl jinak dlouho. Jo. Ten tady byl. Ten Vojta, tak se jmenuje Vojta, ale to není to můj účet. On tady byl jinak aktivní, on tady byl taky dneska, ale v 7. Já jsem tady ale v 9. Takže ohně. Ne, já nechci vylepšit nic. Nechci najít drahokamy. Jakoby mě začalo, že mám asi 2 modrý. Co to vylepšuje? Bože můj! To jsi nedělal nic srandu. Vy retardi. Já chci ten černej a ne nějaký žlutý a tak. Jasně. 1, 2, 3, 4, 5 modrých. 1, 2, 3 žlutý. 1 zelený, 1 fialový a 1 červený. Děkuju. Konečně. Až jaký zrovna? 396. Pevnost, to už sklidím, tak. Little John. On to prostě nevím. Takhle proti sobě. A já se prostě neporazím. Jo, já se porazím, ale za toho blbýho. Jsem si neměl dělat. On nebo měl. Já jsem jinak pozice jaká? 12:35. Škoda, mohl jsem být větší. No. Chudý stařec. Prý chudý, když jsme do kolik jsme dostali peněz a zkušenosti. Zkušenosti to ani nevleze. 328. Pozvání, to je dobrý. Teď se pokusím jít za kámoše. Ne, tak tady to si nepůjde. Teď rozstřihnu a hodím se u kámošový postav. Tak jo, jsem tu zpátky, už jsem na kámošové postavě. Chtěl jsem sem jít jenom kvůli tomu, aby... Tak... Pevnost. Kámoši samozřejmě to je... to je toho demastera, ta postava. Pošta. Ale... Típci mu normálně dávají pozvání do cechu. No tak jsem určitě nepůjde. A to jsem já. Jo, ježiš, já... Teďka mám zase sama na... Já můžu pro ně na důstojníka. Teďka můžu na toho.
Teď se vyloučím do cechu a spíš to ode mě, nebo od mě. Tak. Jo, reklamní. Když tam ani vůbec nejsem. Tak jo. Vyzkouš, jo, je to, takže SamFly. Sakra. Ne, to se zastříme zase u tamtý. Tak já jsem to vzal zpátky a zase jsem u SamFlyho na postavě. Teďka se zase... Já musím zase se vyloučit z cechu. Což znamená, že úplně opustíme cech. Pošta... Přestoupit. Cech nenávím. Jo, takže tam jsem hodný. Jdi. Tak jo. Tak jo, co se stane, když dám cechy? Vidíte, jsme prostě 3, už ty supernově. Jo, cechy nenazem. Všechno je a teďka můžu za to můžu postavit, protože už jsme všichni cechy. Tak jo. Podzemko z cech. Jo, aha, protože já jsem to, já už jsem dneska využil na našem. Takže teďka nemůžu. Cech. Nerum zlaťáky aspoň. Jo, aha, ona je plná cechovní kasa. Můžu to zvýšit? Já nemůžu. Tady je všechno úplně necelým. Wow. Jo, tady to je takhle vydazu. A normálně vyhlasu 1084 a 3 pozice. Cechy vůdce polisek. Členů 19. Cech supernova. Tak, 329. Tak a jdeme si poslední hospodu a myslím, že už bychom mohli ukončit. Tak. Tak jo, a já doufám, že se vám video líbilo. A jestli se vám video líbilo, tak můžete zanechat like či odběr. A čau.